Ahoj přátelé, tak dneska jsem v Norsku, večer jsem vyjel z Kodaně, což je z Dánska, jel jsem přes Švédsko. Ve Švédsku jsem nic nenatáčel, břevěl, že to má, takže tam by videa žádný nemohly být a hlavně jsem jel, řídil jsem autobus s lidma a teďkon jsem v Norsku, jak je Oslo, jo, takže něco zkusím málo tady natočit z toho a jsem tady zrovna jakoby v takových ubytovnách, dá se říct, jo. Skoro tady. Tak schválně, co za mnou uvidíte, se to otočí. Pozor. Aha, je to tam, vidíte to auto přibitý kurtama. Asi aby ho někde neukradl, jsou právě vymyšlený bezpečnostní záměr. No, to tady máme všechno, kde jsem teď výdelně. Recepce. Nějaký motivy. Asi bývalá jídelna. No a my máme jídelnu tady. Vlastně, když tady půjdeme. Tak tam v těch, co svítějí ty. A vzal jsem si salát sebou ještě. No. Já říkám, jak hezký. No a tam nahoře asi jsou pokoje, tam já nebudu líst.